Dobrý den, milí přátelé, vítáme vás u 32. dílu našeho pořadu Lifehacker. Já jsem Adam Kos, vedle mě sedí Tomáš Svoboda a dnes to bude o čem? O chytrých tlačítkách, konkrétně tady máme dva zástupce, je to Flitz Smart Button a Elgato Eve Button. Tak. Děkujeme sponzorovi našeho pořadu, kterým je iSetos, kde si můžete oba produkty zakoupit. Děkujeme. A jinak, vy nám dejte vědět, jestli nás dobře slyšíte a dobře vidíte. Vysíláme tentokrát živě na Facebooku a na Twitteru. Záznam potom v plné kvalitě tak uvidíte na YouTube kanálu iSetosu. Takže tam se pak můžete podívat. No, takže my se vrhneme na to, co tyhle hračky vlastně umí, k čemu jsou dobrý a proč byste si je třeba měli chtít pořídit. Ano, tak máme tady teda dva zástupce, jak už jsem říkal. Každý vypadá úplně jinak. Hodně jinak. Elgato Eve Button, malej Flitz, Flick. Asi každý jak chce. A ten Flitz, tak ten je rozhodně univerzálnější. Můžeš tam nastavit daleko víc služeb, umí to daleko víc věcí. Na druhou stranu to zase neumí HomeKit. To umí to Elgato, ten umí HomeKit. A je to skutečně takový domácí tlačítko. Dovedu si představit, že to mám na stěně místo klasického hloupého vypínače. Mám tam tady ten chytrý vypínač a spínač a můžu si nastavovat jak chytrý světla, tak další chytrý HomeKit zařízení. U toho Fliku zase, tak tam si dokážu představit, že to mám někde třeba na stole v kanceláři a dělá mi to nějaký zautomatizovaný věci. Umí to i IFTTT, takže práce s dokumentama a tak dál. Tohle to mi přijde určitě jako tady proto dobrý. Pořídil by si obě, ale každý tlačítko na něco jiného. Tak, my si teda projdeme, co ty tlačítka umí, kolik stojí a na co asi tak jakoby doporučujeme je použít. A cenově jsou na tom zhruba stejně. Ten Flitz stojí 929 korun českých, jeden. Samozřejmě pak máte i možnost koupit jich víc. My tady máme krabičku od trojbalení. To trojbalení tam stojí asi kolem 2500, takže pár stovek ušetříte. A to Elgato, tak to stojí 1090 korun. A jestli to má teďka ve slevě, jinak stojí snad 1390, trochu víc. A je to i z toho důvodu, že je to větší, je to z hliníku a má to tu HomeKit certifikaci. I tak mě to překvapuje, jako že to není vlastně oproti sobě vůbec nějak hodně cenově rozdílný, protože to Elgato vypadá fakt jako prvotřídně. To je zpracovaný z prvotřídních materiálů a vypadá opravdu jako moderně. Když to ten Flitz je jenom takovej gumovej čudlík. Je to tak, no. Protože je to spíš opravdu hračka, ten Flitz. Jasně. Jo? U toho Elgata tam, jakmile to má certifikaci pro HomeKit, tak je jasný, že ten výrobce musel dát velký, opravdu velký peníze na to, aby tady to vůbec mohl používat. Jo? Protože těch HomeKit příslušenství není tolik a těch značek, který to umí, tak není opravdu tolik. Oni by to teda uměli, ale musí dát ty peníze. Takže je jasný, že to musí být velký výrobce. Žádný malý výrobce se tady do toho nepožene, do toho HomeKitu. A jinak teda, aby jsme to uvedli úplně na pravou míru, tak ten Flitz tak se připojuje pouze, nebo je kompatibilní jenom přes Bluetooth s telefonem. A to znamená, že vy musíte mít v blízkosti ten telefon. Nefunguje to na dálku. Na dálku by to fungovalo v momentě, kdy si k tomu přikoupíte takzvaný hub od společnosti Flitz, Flick. A ten tady není ještě v České republice k dostání. Stojí kolem $100, je na Kickstarteru a přímo na oficiálních stránkách výrobce, ale ještě tady k dostání není. Ten potom funguje tak, že si ho připojíte k domácímu routeru a můžete samozřejmě i na dálku přes nějaký rozhraní to používat, takže jste na druhém konci světa, zmáčknete tlačítko a něco se u vás doma stane. Super. Tak. Toto Elgato umí, protože toto obchází a funguje přes HomeKit. Mm-hmm. Jediná podmínka tam je, že vy musíte mít mediální centrum HomeKitu. To znamená, že tam musíte mít jedno ze tří zařízení, ať už je to iPad, Apple TV, a nebo nově teďka teda HomePod. iPad nedoporučuji, občas se vybije a prostě pak to všechno nefunguje, nebo se na něm něco přehrává a děje a funguje to pomalejš, než by mělo. Takže určitě Apple TV je ideální k tomuhle tomu, protože pořád je připojená v domácnosti a pořád přes ní můžou jít tady ty příkazy, anebo teda HomePod, ale ten si myslím, že v našich podmínkách zatím není úplně tak moc využitelný. Tak, jinak, obě ty tlačítka mají tři druhy stlačení. Je to jednoduchý stisk, je to dvojitý stisk a je to podržení toho tlačítka. A znamená to, že teda na každý tlačítko můžeš namapovat tři akce, které
při tomhle stisku může udělat, je to tak? Je to přesně tak, je to tak. No, tři akce. Může to být třeba jenom co se týče světla, takže já tam můžu udělat to, že když jednou stisknu, tak se mi rozsvítí žárovka na 100%, když stisknu dvakrát, tak se mi rozsvítí na 50% a když to dlouze podržím, tak se mi zhasne. Hezký. Dovedu si představit opravdu třeba u toho Elgata, že takhle se to provážu z HomeKit, z domácností chytrou, mám to na té stěně a mám tam tři různý režimy, jak můžu osvětlit tu domácnost. Jo. Samozřejmě vy to pak můžete napojovat na další chytrý systémy, jako jsou třeba chytrý žaluzie, zabezpečovací systém a tak dále. Jako, jo. Takže tam je velká spousta věcí. U toho Flicu, tak tam vy to můžete napojit i na zařízení, které s HomeKitem jsou kompatibilní, ale záleží na tom, zda je kompatibilní aplikace toho Flicu. Takže třeba, pokud máte žárovky od Philips Hue, nebo od IKEA, Tradify, Tradfree, budu jak se to čte, tak i tady v tom případě to může fungovat, ale ten Flic je napojený, nebo ta aplikace je napojená přímo na aplikaci toho výrobce, ne na ten HomeKit. Jo? Ale u toho HomeKitu tam máte u toho Elgata vždycky jasně dáno, že prostě jakmile to podporuje HomeKit, tak to tlačítko tam bude kompatibilní. Jo? Jinak u toho Flicu si můžete hrát i s takovýma jakoby blbostma, jakože třeba když to stisknete, tak uslyšíte prd. Aha. Doslova prd. Jo, a ne obrazně. Jo. Takže jakoby prdění z toho telefonu. Můžete najít ten telefon, tak jako třeba to umí Apple Watch, kdy si dáte hledat váš iPhone, tak i ten Flic to dokáže při ať už jednoduchým dvojitým nebo dlouhým zmáčknutí a tak podobně. A obě ty tlačítka jsou napájený z baterie, což je dobrý, nemusíte mít k ničemu připojený. Je tam malá hodinková baterka, u toho Flicu je menší a kupodivu vydrží díl, vydrží zhruba 18 měsíců. U toho Elgata samozřejmě záleží na tom, kolikrát vy to mačkáte a tak dál. Neuvádí se přesný údaj, neměli jsme možnost to vyzkoušet, nemáme to tak dlouho samozřejmě, ale je to určitě několik měsíců, takže zase minimálně čtvrt roku si myslím, že to vydrží. Je tam vzadu potom velmi dobře vyměnitelná ta baterka, takže vy to jenom odchlípnete, vyměníte baterku a jedete dál, nic se neděje. Dá se někam pověsit, nebo je v balení nějaká ta 3M nálepka podložka, že to někam lípneš, nebo jo, jak to Elgata jsou tam čtyři takové jakoby plošky a na každý ten roh vy tu plošku umístíte a nalepíte to třeba, jak už jsem říkal, na tu zeď. Jo. Je docela škoda, že tam není žádný řešení třeba na skobičku nebo na něco podobného, nebo nějaký šroubek, určitě by to šlo vymyslet tak, aby to na té zdi opravdu pevně drželo. Takhle je to tam jenom přilepený a bál bych se, že tím, jak to bude mačkat. Ono jakoby nepotřebuješ moc síly na to, abys to zmáčknul, je to docela tohle toto, ale jakmile mačkáš třeba dlouze a čekáš, tak přece jenom jakoby tlačíš i na tu stěnu a bál bych se, že třeba po měsíci se to začne odklipovat a začne to různě tam jakoby putovat po té stěně. Takže si myslím, že rozhodně by bylo dobrý, aby výrobce zkusil třeba při nějaký další generaci a udělat tam nějaký místo na skobičku nebo nějaký šroubek, aby to šlo opravdu pevně připevnit. Nebo to přilepit mamutem, akorát pak už nevyměníte baterku. No, tak. U toho Flicu, tak tam samozřejmě vzadu je taky lepící ploška. Výrobce uvádí, že je několikrát použitelná, takže i když ji odlepíte, můžete ji nalepit znova. A my i v balení vlastně jsme dostali, nebo vy dostanete takovouhle věc, klasický takový nějaký jakoby poutko na třeba za kalhoty. Jo, ne, ale nebo prostě za tričko, za cokoliv, do baťohu, za něco jednoduše zacvaknete a máte to tam, kde potřebujete. Tak, máme skoro 10 minut od začátku vysílání. My vás chceme poprosit, přidávejte komentáře, pokud nějaké máte, aby jsme mohli na něco odpovídat. My to zatím projedeme, protože vysíláme teda jak živě na Twitteru Appliště, tak živě na Facebooku asi třech účtů, mimo jiné Lifehackerů samozřejmě. Ano. A i Appliště a iPhone Foto. Ano. Pro další průběh my to budeme ještě rozšiřovat, takže to není úplně všechno. Máme tady hromadu iPhoneů, který to natáčí, zrcadlovku. Takže klidně se ptejte. A vidím, že na Twitteru docela tam kouká poměrně dost lidí. A když se koukneme na Facebook, jestli tam přibylo něco nového.
tak tam zatím žádný komentář. Jinak já jsem zkoušel doma teda to propojovat, ať už to Elgato s HomeKitem, mám několik chytrých žárovek, postupně obměňuji to příslušenství, jak to dostáváme na testování, nicméně fungovalo to velmi dobře, tím, že ale prostředníkem byl iPad, který já používám stále jako multimediální centrum, nemám tam Apple TV na tady to, a když ten iPad byl v permanence a přehrával se na ním nějaký video, ještě je to iPad mini 2, takže starší generace, tak to opravdu trvalo. Takže já, když jsem si to pak porovnával a mačkal jsem Flitz a mačkal jsem Eve button, tak ten Flitz byl vždycky o dost rychlejší u toho zasnutí nebo rozsvícení té žárovky. Bylo to opravdu do jedné sekundy. U toho Elgata to trvalo třeba 3-4 sekundy. A to je docela otravný. A i proto bych opravdu nedoporučoval mít iPad jakoby centrum domácnosti v HomeKitu, ale spíš Apple TV nebo HomePod. Tady je pevně prostě připojený, výkonej už teďka a ty reakce jsou v podstatě okamžitý. Já když se tě zeptám k tomu Elgátu, ty jsi vlastně měl půjčený x už produktů od nich. Máš je ještě jako, že mohl jsi to s nima zkoušet, nebo jestli jako to Elgato dává smysl samo o sobě, protože to se může začlenit už do celého kolektivu toho té domácnosti, když ten Flick jako takový je samostatný, že jo? K tomu nic nepotřebuješ. No. Ale to Elgato, jestli jako i když nebudu mít doma jediný produkt od Elgata, jestli se mi vyplatí ho pořizovat. Záleží, jestli máš doma něco od kompatibilního s HomeKitem. To jasně. Takže určitě jako by tady v tom případě ano. Když ne, tak to nemá cenu. Opravdu jakoby nemá, protože nemáš vlastně co ovládat, že jo. Pokud nemáš nic od Elgata ani nic, co je kompatibilní s HomeKitem, tak je ti Elgato Eve button úplně k ničemu a určitě ho nepořizujte. Pokud si chcete trochu jakoby víc hrát a taky nemáte nic HomeKit kompatibilní, tak samozřejmě pro vás ideální to tlačítko Flitz. Myslím si, že určitě si najdete způsob, jak ho využít. A nemusí to sloužit jenom k těm chytrým světlům. Já když to projdu a projdu třeba výrobce, který to umožňují, tak je to třeba Bose, chytrý reproduktory. Je to Gmail, vy můžete odeslat e-mail jediným stisknutím tlačítka, už nějaký předefinovaný hezký e-mail. Vy můžete poslat zprávu třeba člověku svý drahý polovice, že už jste doma. Nemusíte nic psát, stačí jedno stisknutí tlačítka. Vy můžete přes IFTTT, když jsme říkali, tak naprogramovat si celou posloupnost akcí, který vy chcete jediným stisknutím vyvolat. Takže to může být třeba nějaký report prostě otravný, který děláte, tak můžete jediným tlačítkem odpálit a on se provede. A nemusíte ani k počítači, že jo, chodit a podobně. Můžete ovládat IKEA chytrý světla, LEFX chytrý světla, který jsou a celkově mají už víc těch produktů, Philips Hue žárovky, spolupracuje i s Runkeeperem, takže vy si můžete různě odstartovat nějakou vaši běžeckou trasu, zase ji vypnout a podobně, komunikovat na Slacku, taky to je propojení, Sonos repráky, Spotify hudební služba, Strava, Uber dokonce i si můžete přivolat jiným si schodím tlačítka, VLC přehrávač, Vimo, a tak podobně. Takže tak to je docela, ale je tam hodně, docela hodně možností. A je to rozhodně využitelnější než to Elgato, ale jak už jsme říkali, to Elgato, pokud máte chytrý HomeKit příslušenství doma, tak to Elgato jakoby vypadá i dobře, myslím si, že na té zdi rozhodně to neurazí, a můžete to dát hned vedle vypínače, anebo vypínač pak můžete pomalu zrušit, když máte opravdu všechno chytrý a může to jet všechno přes tady to jediný chytrý tlačítko. Jo, jinak tiskne se to velmi dobře, nestávalo se mi, že bych se třeba překliknul, že bych chtěl dvakrát stisknout a stisknul jsem jenom jednou. A ten stisk je opravdu jakoby velmi přesný, i to dlouhé podržení, dlouze prostě držíš a v momentě, kdy se ti vypnou světla, tak to pustíš. Super. To zní blbě. Ale všichni rozumí, ale jak jsi to myslel. Tak, já se kouknu, jestli jsou nějaké dotazy. Tak máme jeden dotaz, jestli jde teda Flitz připojit i pro HomeKit příslušenství, tak jak už jsme tady vysvětlovali, ne přímo, ale jde to připojit nebo propojit s aplikací výrobce, která i ten HomeKit může podporovat, jako jsou třeba Philips Hue a nebo ta IKEA. Ta tam je v možnostech a věřím, že určitě začnou i přibývat ještě další výrobci, který to umí podporovat. No. Takže za necelou tisícovku, v případě Elgato za tisícovku a něco, můžete mít chytrý tlačítko, který vám bude ovládat vaši chytrou domácnost. Je to zajímavý, mně se to docela líbí a
Hlavně to využití je tam široký. Je to až opravdu bych nečekal, využitelný. Co se tam dokáže vymyslet. V obě ty dvě tlačítka, myslím si, že to jsou nejčastější zástupci těch chytrých tlačítek. Je jich na trhu velká spousta. Tady ty dvě ale jsou nejčastější. Takže určitě, když uvažujete o chytrém tlačítku, tak buď to, nebo to. Myslím si, že nemá smysl... Prostě nic jiného nemůžete chtít. ...jít do nějakého jiného. Viděl jsem třeba od Logitechu nějaké řešení a podobně, ale nelíbilo se mi to úplně designově. Tady to si myslím, že ani tím designem rozhodně neurazí. Kupovat můžete u iSetOSu, což je sponzor našeho pořadu. No a my se postupně asi začneme loučit na všech těch Facebookích, Twitterech a YouTubech a kdo ví, kde ještě všude. Takže nás sledujte, příští pondělí se zase uvidíme, nebo respektive vy uvidíte nás. No a za nějakou dobu budete mít záznam v super kvalitě na YouTube. Jo. A za týden užívejte si školu a... No, to už školu. Bohužel skončilo, takže čau. Ahoj.